ještě řeknu, jako co jsem neřekl v tom videu a to, co jako mě, co jsem měl říct, tak je to, že kdyby si prostě udělal to, že vyloženě si se natočil, jak sereš na hajzlu, víš co, a publikoval to jako MP3 a potom to dal jako klip, jo, a potom si natočil znovu tohleto samý a potom si ještě natočil zvlášť MP3, jak sereš na hajzlu, jo, a potom řekl lidem, hele, já chci natočit další sraní na hajzlu, bohužel prostě na svícení a všechny tyhle ty věci, nemám to doma, musím to pronajmout, stojí to prachy. A jestli prostě nepřispějete na to, tak nebudu moc natočit další seru na hajzlu, že jo. Prostě ty lidi, kteří na to budou dávat ty prachy, jsou jenom ty lidi, co chtějí vidět další sraní na hajzlu. Lidi ví, do čeho ty peníze dávají, a tudíž prostě by to neměl být problém. Já nevím, co s tím mají lidi za problém. Hrál jsi ještě něco jiného, kromě Persony 5? Hrozil jsem Sexy Brutale. Jo, jako zrovna to má takový název, který se nedá jako úplně zapomenout, jako Sexy Brutale. Tak jako název je to úplně na hovno, protože když přijdeš a co jsi hrál? Sexy Brutale. Tak ty vole, co si pod tím představíš, to je nějaký porno simulátor. Hrál jsem NBA Playgrounds, měli jsme tady na to trailer, vychází to na Switch? A jenom NBA je který sport? Basketbal. Díky. Hello darkness, my old friend. Pohodě, pokračuj. I'll be back. Se mnou to nic nedělá, jsem kompletně nevzrušený. Kordus? Já jsem vzrušený tak jenom na půl. Takový semi prostě máš, jo? Takový lehce plandavý stále. To je dost blbý popravdě. To je jako kdybyste neznali Matrix. Znáte Matrix? Jo, asi jsem ho neviděl. Viděl jo, ale tohle věc, víš se. Promiň, počkej. Dítejné, prosím tě, jenom co jsi říkal, že jsi neviděl Matrix? Já jsem viděl Matrix, ale jsem... Seru na to! Tohle má smysl. Amatéři! Počkej, teďka je na řadě Kordus, myslím. Já. Martina! Já bych chtěl vidět dinosauří sex. Podívej se na tvojí mámu, ne dobře. Hlavně mě zajímá tyjo, Samuel L. Jackson. Jemu je 68. Aha. No v tom filmu vypadá jak na 40, na 30 prostě, vypadá jak Marej Kučina, ty. Já taky táhne na 50, podívej se na mě. No tak ty na to vypadáš, jo, a Samuel Jackson ne. That's it, je ještě něco, co chcete dodat? Jebej! Ne, tak nic. A teď vše, mějte se nádherně. Zatím, pa! Čau. Cink. To ani náhodou, ve mně co kovovýho. Ne, ani náhodou, tohle se nepočítá. Ty jo, počkej, tak to. Výborně.